Pink Floyd v původní sestavě s Rogerem Watersem a Davidem Gilmourem už asi neuvidíme, protože oficiálně ukončili kariéru v roce 1995. V brněnském Bobby Centru jsme však měli možnost zhlédnout show britsko-německého projektu Floyd Reloaded s názvem Pink Floyd Experience 2018, který posluchače zcela jistě nesklamal. Kapela s naprosto věrným zvukem střídala osvědčené hity jako na běžícím pásu. Velkolepá show, která měla premiéru už před 4 roky, nadchla hudební scénu po celém světě. Koncertní vystoupení ctí hudební i vizuální styl britské legendární kapely. Za fanoušky můžeme poděkovat agentuře Moravia Top Concerts, která se na vás těší na dalších akcích.